Přátelé, vás vítám u dalšího pokračování hry Farming Simulator 2019. Já tady stojím u našeho nového pejska Frodíka. Tak, v minulém díle jsme si vydělali první prašulky. A to tak, že jsme prodali sojové boby, které jsme zavezli do centrální sýpky, která je tady. V tomto díle povezeme taky sojové boby a tentokrát je povezeme do přístavní sýpky. Ukážeme si, jak vypadá ten přístav, ještě jsme v něm nebyli. Při zpáteční cestě zkusíme v obchodu pořešit nějaké hnojení, protože nemáme ještě dostatek financí, aby jsme si koupili nějaké pole a podobně. Takže bychom pořešili to hnojení a taky se podíváme na nadstavení traktoru. Jo, protože vlastně při tom hnojení dochází k ničení toho pole, takže zkusíme, jestli půjdou tady tomu caseovi dát úzké pneumatiky, které by se nám proto hodily. Tak, koukneme ještě, jak to vypadá na poli, a tam jde vidět z dálky, že se něco děje. Takže tady ano, takže kombajn pracuje, super. Kombajn pracuje, tady máme toho. Case je tady připraven sadit, zatím nemáme co, budeme pak kultivovat, až to kombajn dodělá. A tady je náš fiateček. Náš oblíbený fiateček tady prováděl, tady jezdí s plečkou. Takže už odvedl svoji práci, tak plečku složíme, postavíme ho tady bokem. Teď nám nezavází při další činnosti. Tak, dobrý. Koukneme ještě, co dělají slípky, jestli tady náhodou už nejsou nějaké vajíčka. Zatím nic, nevím, jestli to funguje tak, jak to fungovalo v předešlém farmingu, že ty vajíčka byly tady po zemi a sbírali se, to uvidíme. Zatím nic. Tak, zavřeme, přesuneme, tak a vyrážíme. Vyrážíme. Tak, vezmeme si vačku. Tak. A jedeme tady k naší sypce. K našemu silu. A uvidíme, jestli tam ještě máme sojové boby na celou vlečku, jak to tam vypadá. Podíváme se prvně pomocí escapeu, za kolik se ty sojové boby teď vykupují. Takže my pojedeme do přístavní sýpky 1663 euro, což je super cena, takže pokud to půjde, tak vybereme ty sojové boby zase, slunečnice, tady sojové boby, to asi nebude úplně plná vlečka, ale my to můžeme doplnit ještě tady z kombajnu, který nám jezdí po poli. Tak. Máme nějak zaplevelené pole, tak pak použijeme Fiatka. Já to oběru tady z druhé strany, protože ta odhozová roura je teď na špatné straně, přejižděli bychom si ty plodiny, takže musíme počkat, až se kombajn otočí. A pak si doplníme vlečku. Tak. Mezitím zkusíme poslat Fiatka. No, ten už je pěkně špinavej. Jestli to půjde, tak si v tomhle díle, jestli to stihneme, tak si koupíme ještě babku. Vždycky si po každém dni ty traktory umyjeme. Tak si to trošičku vypadá. Takže podívejte se, jak je to zaplevelené. To už nejde ani poznat, jestli je to plevel nebo pole. Jestli tam vůbec je něco zasazeno. Tak, uvidíme, jestli nám to půjde teďko. Takže zapneme plečku a zkusíme. Zapneme plečku dolů a jedem. Tak. Bohužel zase si už ničíme trošičku pole. Zkusím se podívat, jestli je to vůbec účinné. Tady máme plevel 100 a tady, kde jsme to projeli, tak máme taky plevel 100, takže tohle účinné ani není, teď to už je v takové fázi růstu, že už to můžeme pouze postříkat. Takže to složíme a potom to budeme stříkat. Mně už se to zdalo, že je to velké,
říkal jsem, že to zkusíme. Tak, honem, kde ho máme? Kde jde zase. Tak, si ho zastavíme a nabereme, doplníme si vlečko, i můžeme vyrazit. Pozor, ptáčkové. Tak, to takhle. Až to otočím, až to ten komaj otočí, tak pěkně. Ať ho nemusím zastavovat. Tak. Asi když už tam pojedeme takovou dálku, tak ať nejedeme s poloprázdnou vlečkou, takže počkáme, až se ta vlečka doplní. Tak, jdeme na to. Tak, kombajn nás vidí, takže už odklápí rozvozovou rouru. Tak a plníme. Plníme. Tam je potom taková dobrá vychytávka, že když budete mít ty větší kombajny a větší vlečky, tak si nastavíte tempomat, který bude mít rychlost stejnou jak ten kombajn. A v podstatě ten traktor pojede pořád konstantně rychlosti dopředu a vy budete ovládat jenom pohyb do boku, takže to, že nebudete muset pořád regulovat přidání plynu, ubrání plynu a podobně. Takže my vyrážíme do přístavní sýpky. Máme tam nějakých 6400 litrů zhruba sojových bobů, takže uvidíme, kolik nám z toho kapne prašulek. A jak říkám, jak pojedeme zpátky, tak zastavíme se do obchodu s... Asi mám zavaží vpředu, Já si tu zavaží vpředu tady nechám, protože kdyby náhodou v tom obchodě jsme si koupili něco na hnojení, tak si to hodíme na přední závěs a ať tam potom nemusíme jezdit znovu. No a u obchodu vám pak ukážu garáž, ve které si můžete konfigurovat ten traktor, který jste si koupili. Ta garáž teda koupit i jako budova a můžete si ji umístit na vlastní farmu, to si taky ukážeme, určitě si ji koupíme, ale nevím teďkom, jaká je její cena. No a pro nás je ta garáž teďkom potřebná v tom, že my se budeme snažit, pokud to půjde, protože podle druhu traktoru a velikosti je tam různé to nadstavení těch kol a podobně. Takže pokud půjde, tak bychom na tady tento traktor nasadili úzké kola. A tento traktor bychom používali jako jak k dopravě, tak bychom ho používali i k hnojení a ještě ke stříkání polí proti plevelu. Jo, takže tam se potom zastavíme. Jinak je tady krásný den ve Farming Simulatoru. Předpověď počasí je sluníčko, ta se ukazuje vpravo nahoře. Momentální stav našich financí je 23 134 euro, což je nic moc, ale budeme se snažit, ať se to co nejdřív navýší. Určitě čím dřív to půjde, tak tím si přikoupíme nějaké další pole, ale i tím hnojením se nám vlastně bude zvyšovat ta úroda a tím pádem se nám budou zvyšovat i ty finance. Teď si myslím, že asi tady mám jet. Nedíval jsem se vůbec na mapu. Tam bychom se asi taky dostali, ale možná bychom si trošičku naděli. Takže fičíme do přístavu. Trošku to tam hned koukneme, jak to tam vypadá. Tak, teď kurma tam najedem, zkusíme rovnou tudma, ať se Tak. Vláček, kolejáček tady ještě není. Tak, zkusíme tady věc, jestli to půjde, ještě jsem tady nebyl. Pouze autorizované stroje, tak. Takže. Kdy to teďkom dáme, zkusíme tady to vzít. Má celkem dobrý rejt ten traktor, že se s ním otočíte, jak se říká na pětníku. Takže se s ním dobře jezdí, je to celkem dobrý traktor tady ten, to musím říct, že i jak výkonově. Tak, už jsme tady.
trošičku oddálím. Tak, a jdeme prodat ty sojové bovy. Takže máme aktuálně nějakých 23 tisíc, ičkem, tak, klopíme to tam. Takže zase máme kolem těch 12-13 tisíc, takže už máme nějakých 33 880, což už je pěkné, už konečně začínáme vydělávat něco. Tak a trochu to tady omrkneme, ne? Jak to tady vypadá? Tady se asi traktorem nedostaneme. Já vystoupím z traktoru. Přátelé. No. Tak to je parádička tady toto. To je parádička. My bychom se tam mohli jít kouknout tam na tu promenádu, nebo na tam to molo, co tam všechno je. Ale tam musím asi dojet. To je daleko tady odsaď. Bych to možná mohl skočit dolů, ale nevím, jestli by to náš farmář přežil. Je tady nějaký chodníček. Tak tam zkusíme rychle, tam zkusíme. Zkusíme, zahrajeme si trošku na parkour. Dobrý. Takže to jsme zvládli, tady to už radši nebudeme pokoušet, to je větší výška. No a jsme dole. Ani to nebolelo, jsme dole. No tady je nějaké zařízení, nějaké turistické centrum. No, telefonní budka. Jde, nemůžeme si zavolat. Pěkné, pěkné, přátelé. Zmrzlinka hezky. Škoda, že mu to nemůžu ukradnout, ten vozík, nejde to. My jsme si to dali na farmu k sobě. A pláž. Zkusíme, jestli si můžeme zaplavat. Tak, krásný posezení. Ty brďo, tam je nějaké faro na konci. Na auta jsem se ještě moc nedíval, které tady jezdí, ale myslím si, že to nejsou nějaké specifické značky aut. Co tady máme, no? Ne, nejsou, nevidím. Aha, dál se nemůžeme dostat. Co kdybychom to náhodou přeskočili tady? Maximálně spadneme dolů a doplaveme. A to nejde, to nejde. Tam se nedá dostat vůbec, se tam nedá dostat. Takže to mají takhle uzavřené, aha. Tady? Taky se nedá dostat, kruci. Celé molo, já jsem si myslel, že si skočíme dolů. Ale určitě tady to půjde, tady hodím jump. Wow! No, tady se už to. Tady to jde. Asi se nedá doplavat až k té lodi. Aha, jenom tady a stojíte. Jo, takže dál se nedostanete. Kdybyste chtěli. Potápět předpokládám, že se nedá. Ale je to krásné. Je to tady krásné. Tak, vrátíme se zpátky do našeho traktoru, ať nemusíme k němu až chodit. Tak, a teďko jedeme do toho obchodu zpátky. Takže jsme zkoukli přístav. Tady vlastně nám jezdí i vlaky, jo, takže tady si to pak můžeme budeme asi převážet i vlakem na prodej. Ale to až toho budeme mít samozřejmě více. Takže jedeme rovnou do toho obchodu. Chytíme si majáky. Vlak nejede, takže to žefičíme, tam taky nic nejede, takže to vezmeme turma, to máme co nejblíž. Takže se podíváme, jak to vypadá u nás na farmě. Pohnojíme hned a postříkáme herbicidy to pole. To nemáme zaplevelené. No doufajme, že tady ten traktor bude upravit a že na něho dáme ty tenké kola, ty úzké kola. Už by se nám velice hodilo. Jako samozřejmě za tu úpravu se něco platí, ale nejsou to až tak velké peníze. Myslím si, že se nám to vrátí zpátky. A takže tady. Tady najedeme, tady. Tu garáž máme přímo tady, přátelé. Tam se mají otevřeno. Se tam zajedeme podívat. Já možná tu vlečku nechám tady před tou garáži. Tak. Máme tady jenom ten traktor. Koukneme tam dovnitř, jestli tam někdo je. Kdo by nás obsloužil. Tak tady je prázdno, prázdno, tady je prázdno. Takže, my teďko budeme tady k tomu symbolu a dáme R-ko. Tak, a teďko jsme v té garáži. Tady vidíme, jak ten traktor je, jak je jeho provozní doba, jak je jeho stav.
technicky a my teda můžeme buď ten traktor opravit, což nám dá zase stav, že 100%, protože pokud ten traktor je čím dál víc je rozbitý, tak tím víc jsou na něho ty denní náklady, jo? Takže zase s tím ztrácíme peníze, takže až budeme ho mít třeba nějak v půlce, tak se ho budeme opravit už. Dáme si tady konfigurátor, tak a už nám to skočilo tady. A teďkom zkusíme, my můžeme tady přidat i výkon, to je 22 000, ale může mít až 255 koní, takže 260 dokonce, ale to už je 45 000, takže to už je hodně. Tolik teďkom nemáme, my chceme ty kola. Takže, máme tady široké pneumatiky, zadní zdvojené můžeme mít, všechny zdvojené, a tady jsou. To jsou přesně ty, které my potřebujeme. Úzké pneumatiky. Podíváme se, jestli tady ještě něco jde. Tak tady jsou dokonce zdvojené úzké pneumatiky. Tak to ani nevím, na co to je. To možná, kdybychom tahali nějaký těžký stroj. A i přední zdvojené. Takže, ale my si vybereme tady tyhle. Jo, je to za poplatek 1000 euro. Čili to není až tak moc, to nás nezabije. A tady zatím ty pneumatiky na tom traktoru necháme. Takže, tady dáme konfigurovat. Chceš si stroj koupit za ano. Jo? A vidíme to už tady, se můžeme podívat. Vypadá to sice divně, já vím, ale opravdu se to používá a bude naplnit to svůj účel. Takže, doufám, že se teď s tím někde nepřevrátíme s takovýma pneumatikama. Vyskýma. Takže, vezmu si zpátky tu vlečku. A koukneme se ještě tady rovnou do obchodu, jestli bychom tady teda nekoupili, nebo aspoň si nepronajali, tam ten pronájem asi nebude moc velký. Nějaký ten stroj na to hnojení. Takže, koukneme tady rovnou, takže tak bychom si mohli půjčit z banky, ale to asi my dělat nebudeme teďkom. Takže, tady máme ochranu plodin, to už jsme si koupili, tam je máme z toho ten postřikovač a stříkáme ty herbicidy. Ale teďkom, tady, buď tady jsou nějaké ty rozhačovače mrvy, nebo cisterny na močůvku, ale my zatím zvířata nemáme, takže nemůžeme tady z toho, nemáme prostě do toho náplň. Ale tady je nějaká hnojící technika. Tohle my potřebujeme. Takže tady máme buď toho, který je závěsný, jenom na závěs, což teďkom potřebujeme, protože to hodíme na přední závěs a můžeme s tím jet. A tady jsou normálně vlečkové, takové ty valníkové stroje na hnojení. Takže já to vidím, že tady ten má něco navíc, ale to přesně nevím, co je. Ale vzhledem k našim financím zvolíme tady tenhle a koukneme na něho. Jo, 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 barva se změnit nedá, takže necháme ho takhle. A když si ho pronajmeme, tak to je nějakých 420. Denní nájem 200. No, ze začátku si ho jenom pronajmeme. Pronájem, chceš si pronajmout? Ano, chci. Jo, dali jsme teď nějakou tisícovku, tak bychom dali 20 tisíc. Tak, a teď k tomu si musíme ještě koupit nějakou náplň, tak tu najdeme tady. Tady v tom bagu někde bude. Pytel s osivy, pytel s pevnými hnojivy, to je ono. Aha, tam ty stroje ještě měly vápno, takže ty mohli i provapňovat. Tak to teď nevím, to jsme mohli i s tím vápnem, ale zase ze začátku necháme tady tohle. Podívejte se, není to moc levné to hnojivo, takže jsem zvědavý, kolik teda z toho dostaneme navíc. No nicméně ten jeden pytel vezmeme. Takže. Takže jdeme na to. Kde to máme? Máme to tady, jo, tady to je, tady to máme, podívejte se. Aha, ten pytel není moc velký. Tady máme ještě ty herbicidy, tam ještě nám něco zbývalo. Takže jdeme na to, zkusíme to hodit na... Asi prvně tu vlečku vypojím, tak. Takže zkusíme to hodit na přední závěs. Jestli to půjde. Super. Ani to ten traktor nějak nepřevažuje. Tak a teď máme ty R-ka doplníme. Doplníme si to tak, dobrý, tam by se vezlo daleko víc než ta tisícovka. Koupíme ještě jeden. Tak koupíme ještě jeden, ať nemusíme tady pořád lítat.
Uvidíme, jak rychle se nám to bude ztrácet. Zase vím takovou fintu, nevím, jestli to půjde tady v tomhle farmingu, ale v 17 šlo to, že pokud jste to nějak naplnili, třeba jenom trošku, a dali jste, že to pole chcete hnojit a použili jste k tomu pracovníka, tak ono se to z toho neodečítalo, to hnojivo. Tam pořád zůstává ten stejný stav, jako tam byl předtím, jo? Takže to možná můžeme vyzkoušet i tady. Tak, pustíme si majáky, to máme celkem dlouhou soupravu. A jdeme na to. Tak, nic nám nejede. Sice přesto nejde moc vidět, možná by to šlo trošičku snížit dolů. Nevím sice, jestli to nemáme úplně u země. Ale jo, to půjde. Teďkom vidíme trošičku lépe. Takže jsme vyřešili teďkom spoustu věcí. Jednak jsme prodali, získali jsme nějaké peníze navíc. Jednak jsme si upravili traktor. A vyřešili jsme hnojení. Teďkom až dojedeme na farmu, podíváme se, jak to tam vypadá. Určitě budeme muset v nějaké další fázi nějakou tu větší vlečku si pořídit, protože tady tuto bych prodal rovnou a koupil bych si trošičku větší, jo, protože my máme celkem daleko ty místa, kde se to vykupuje a pořád to vozit po takových malých vlečkách to není zrovna ideální. Takže. On to zvyšil, protože se mi zdalo, že to ten traktor trošičku brzdilo, ale opravdu moc nejde vidět. Ale ne, nebrzdí ho to. Pořád si držíme 43 km a valíme. Tak tady máme tu závaží naše, tam bylo v trávě, nesmíme ho zapomenout. Pak si vyzvednout. Ale je to lepší, že nemusíme zase jet znova tady pro ten stroj na hnojení na farmu. Takže, zaparkujeme vlečku někde. Kde ji zaparkujeme? Možná, že ji zaparkujeme tady, protože pak budeme zase prodávat nějaké jiné plodiny, které tady máme v silu. Takže já ji píchnu tady rovno pod tu silu nějak. Takhle ji dáme. Takže vypli jsme vlečku. Super. Tak. Tohle si hodíme na zadek. Vpředu by se nám to asi nedělalo úplně nejlíp. Takže. Až se vytočí, dáme si to na zadek, tak. Super. Zkusíme začít hnojení tady na tomhle poli. Uvidíme, jak to půjde, jestli to půjde. Jaký to bude mít? Já si myslím, že to pole bude mít asi větší. Že to bude mít asi větší rozptyl ten stroj, tak zkusíme najet tady, takhle. Tak a zkusíme pohnout. Takže rozmetadlo a jedem. Dáme si to takhle, o, tak to má krásný velký záběr. Jo, hnojí se to, jo, to vidíte podle toho, že je to tmavší, než vlastně to ostatní, takže super. Takže máme tady naše první hnojení. Tak a vypnout, aby jsme co nejméně plýtvali s tím. Já to zkusím vzít ještě tady, když tady jestli se nám to úplně nevytáhlo ještě. Ale zkusím, jestli to půjde, myslím si, že to půjde taky už pohnojit, tady tato část. Takže a jedem. Tapnem a jedem. Dal jsem si trojku, což je vlastně tempomat, čili jedu na maximální rychlost, kterou tady tento stroj může mít. Paráda, super, tak to se osvědčilo. To se osvědčilo. Teď musíme udělat další věc. Tady budeme muset kultivovat to pole, takže tady si na chvilku vezmeme si toho druhého case. Tady je. Tak, co budeme si tady níž? Co budeme si tady níže? Tak. Sečku si hodíme tady. Vedle toho zase mám zapnutý předek. Tak teď je zadek. Tak touhnu.
točíme to, že říkám, ten traktor má fakt pěkný rej, takže jste schopni víceméně na malém úseku to otočit. Tak, super. Zrovnem, tam máme ten kombajn, dáme ho, začneme tady odsud. A rychle s tím kombajnem uděláme pryč, ať ho nepřibere. To by byla škoda. Tak, a jedem. Máme tam ještě toho bobka, toho asi vrátíme. Podíváme se, jak jsou na tom naše slepice s krmením. Tady je náš Fiatek, no jo. Fiatek to je takový náš tady kultovní drakturek, ten si tady necháme až do konce. Takže, vyprázdníme. Takže, ale jak to vyprázdníme? Musíme zapnout ten kompnout. A jsme od toho daleko. Teď. Byli jsme od toho daleko, trošku mi to mátlo. Takže, vyprázdníme. Schováme tu odvodovou rouru. Kombajn je celkem čistý, takže ho nemusíme umývat. Dáme si ho do garáže. Jo, ne, už tady máme další pole. No jo. Tady to fičí na farmě. Tady to fičí. Jedem na to. Se jenom penízky se jenom pohrnou. Takže, rovnou jedeme na to. Jak jsem říkal, ideální je opravdu, že to není úplně rovně. Ideální je, že prostě okamžitě, jak sklidíte to pole, tak to pole pokultivovat, okamžitě zasadit, pak to odplevelit a hnojit. A pořád tak dokola, protože to je vlastně náš takový největší zdroj financí tady v téhle hře. Takže necháme kombajn jede, tady se pole taky upravuje, paráda. Tady si dáme našeho Fiatka, no ten trošičku špinavej je, je. Takže ještě vám teď na závěr tohoto videa ukážu, jak toho Fiatka umyjeme. A můžeme ho umýt i s tím pluhem. Takže, koupíme si vapku. To uděláme tak, že pomocí pejčka dáme si tady ty budovy a tady si dáme různé. A tady je právě ta autodílna, kterou jsem vám říkal, přátelé, 28 000. Aby jsme nemuseli vždycky jezdit, když chceme vyměnit kola na tom traktoru a podobně. Takže si můžete koupit rovnou na farmu. Jo, ale pro nás je to teď dost drahé. Pro nás je celkem drahá i ta vapka, 4,5, no. No, ale ukážu vám to, koupíme si, ukážu vám, jak to funguje. Jo, takže dvakrát. Teďko musíte dát, kde ji chcete umístit. Musíme vybrat nějaké místo, které by bylo, kde by byl dostatečný prostor, kde bychom to tou vapkou mohli umít vždycky. Kouknu tady někde k těm garážím, asi bych to tak viděl, že bychom to dali. Ono to nějaký dosah má, takže já bych to dal, ať to úplně nezavází, jak bych to dal tady. Super. Takže máme vapku, schválně zkusíme, jaký má dosah, je to Kercher, takže pomocí Jarka vezmeme pistoli a jdeme na to. Umyjeme našeho Fiatka, tak. Tak. Jo, jo, byla to špína, já jsem teď nevěděl, jestli to je špína, nebo jestli to je odřené. Tak a pořádně ho celého ostříkáme a vidíte, už jsem na hranici, už nemůžu jít teďkom dál. Takže. Pořádně umyjeme, no, Fiatek jak nový. Super práce, super práce. Takže. Máme to. Vrátíme zpátky. Přátelé, to bude tady z tohoto videa vše. V příštím díle budeme tady pokračovat ve farmaření. Budeme vydělávat peníze, ať si můžeme pořídit nějakou pěknější techniku, silnější. Budeme kupovat pole. Podíváme se zase na nějaké ty zvířata. A zkusíme to udělat tak, aby už tady ta farma trošičku prosperovala a byli jsme na tom finančně lépe. Děkuji vám za pozornost a těším se na vás v dalším díle. Čau.